den, já vás vítám u třetí části šitých korálkových šperků. Dneska zapojíme do hry dvoudírkové korálky, takzvané twiny, nebo superduo. A obšijeme si rivolku, můžete si z ní vyrobit takovouto krásnou brož, nebo třeba přívěšek. Co budete potřebovat? Budeme potřebovat 16 mm rivolku, dále budete potřebovat twin korálky nebo superduo, budete potřebovat rockail 8.0, 11.0, 15.0 a potom také broušená sluníčka 4 mm, anebo je můžete nahradit stejně jako v případě tohoto přívěšku perličkami. Opět mají 4 mm. A samozřejmě, že se neobejdeme bez jehly s navléknutým nymem. Takže navlékneme si jeden korálek 8.0, dva twiny, to znamená dvoudírkové mačkané korálky, opět jeden korálek 8.0, dva twiny, celkem takto navléknete 7 dvojic twinů a 7 korálků 8.0. Stáhnete téměř na konec nima a uděláte bezpečný uzlík. To znamená smyčku, přidržíte si a koncem nima dvakrát protočíte, opatrně utáhnete. Uzlík máte mezi korálkem 8.0 a dvojicí twinů. Prvním twinovým korálkem se prošijete do horní dírky a budete šít následovně. Mezi dvojicí twinů dáte korálek 11.0 a tam, kde je velký korálek 8.0, přišijete ten samý opatrovýš. To znamená, budete mít nad sebou dva korálky 8.0 a vždy mezi dvojicí twinů budete mít korálek 11.0. Poslední všíváte korálek 8.0 a to tak, že se provléknete nejenom twinem, ale i korálkem 11.0 a ještě dalším twinem. Takže vám nyní jehla znití vychází z prvního twinu a vedle je dvojice korálku 8.0. A budete přišívat následovně. Navlečete jeden twin korálek, jeden korálek 8.0, další twin korálek. Prošijete se twin korálkem tak, aby vám vždy seděly tři velké korálky nad sebou. Následujícím korálkem 11.0 a twin se pouze prošijete. Takto obšijete dokola celou řadu. V následujícím kroku budete přišívat pouze korálky 11.0 a to tak, že se v prvním kroku prošijete
Prvním přidaným korálkem 11.0 navlečete další stejně velký korálek a prošijete se trojicí posledně přidaných korálků. To znamená twin, korálek 8.0 a twin. Opět navléknete korálek 11.0, prošijete se dalším korálkem 11.0 a tak to jdete po řadě. Takže v tomto kroku všíváte pouze postupně dva korálky 11.0 twiny a velkými korálky 8.0 se pouze prošíváte. V této řadě přišijeme poslední korálek 11.0 a prošijeme se tak, aby nám mnimo vycházelo z druhé dírky twinu. Nyní budeme vždycky do mezírky, která vznikla mezi dvěma korálky twin, které jsou odděleny korálkem 8.0, to znamená tím větším korálkem, přišívat tři dvoudírkové korálky. Dobře utáhněte. A nad trojici rokailů 11.0 budeme všívat broušené sluníčko nebo perličku ve velikosti 4 mm. Takto pokračujte po celém obvodu. To znamená mezi dvojici twinů vždy tři twiny. Nad trojici rokailů 11.0 sluníčko. Obšijte celou řadu dokola a prošijte se tak, aby vám mimo vycházelo ze sluníčka. Vidíte, že je vznikla hvězdička velmi pevná, je důležité správně utahovat. Teď si navléknete dva rokaily 15.0 a prošijete se druhou dírkou první trojice twinů. Navlečete si rokaily 11.0. A prošijete se mezi twiny. Vždycky do trojice twinů všíváte dva korálky 11.0 a ke sluníčku se spouštíte dvěma korálky 15.0. Končíme řadu, takže přišijeme dva korálky 15.0 do sluníčka. A prošijeme se tak, aby nám jehla vycházela ze dvou prvně přišitých nejmenších korálků. Navléknete tři korálky 15.0 a prošijete se prvním korálkem mezi twiny, což je černý korálek 11.0. Tři navlečené korálky 15.0 vám obepnou špičku z trojice prvního twinu. Teď si navléknete jeden korálek 11.0, jeden korálek 8.0 a ještě jeden korálek 11.0 a prošijete se následujícím korálkem 11.0. Tím pádem vám korálky obepnou špičku druhého twinu z trojice.
Následují opět 3 korálky 15.0 a prošijete se dvěma rokaily z předchozí řady těmi nejdrobnějšími. Tím pádem vám zbylé 3 rokaily obemknou tu třetí špičku. To znamená takto. A pokračujete dokola kolem celé hvězdičky. To znamená, prošijete se sluníčkem, prošijete 2 rokaily 15.0, přidáte 3 rokaily 15.0, prošijete se korálkem 12.0 a pokračujete stále dokola. 11.0, 8.0, 11.0, další špička. Máme obšitou přední stranu hvězdičky a pustíme se do ušití košilky, která nám dovnitř uzamkne rivolku. Prošijete se tak, aby vám nimo procházelo prostředním velkým korálkem mezi tviny a navlečete vždy 4 korálky 11.0, 1 korálek 8.0, 4 korálky 11.0 a prošijete se vedlejším korálkem 8.0. Vzniknou vám takové střížky, do kterých později takhle to vložíme rivolku. Obšijete celý kruh dokola. Takže stále 4, 11, 0, 1, 8, 0, 4, 11, 0. Je to vlastně nejrychlejší a nejsnadnější vložení rivolky do nějakého zdobeného základu. Stříšek bude celkem 7, protože máme 7x opakování tvinů. V posledním kroku se prošíváte korálkem, ze kterého vycházelo nimo naprosto na začátku, než jsme začali šít tady tyhle střížky. Máme téměř hotovo. Prošijeme se 4 korálky 11.0 i korálkem ve vršku, což je 8.0, v našem případě je ten lesklý. Vložíme dovnitř rivolku tak, že se díváme na její rubovou stranu. Navlékneme korálek 8.0, ten největší, a prošijeme se tím dalším největším korálkem a utahujeme. Rivolku si stále držíme na místě.
Můžete si pro snadnější práci celé šití položit na podložku a dokončit obšití tak, že si pouze přidržujete tlakem. Proto, aby vám rivolka v téhle síťce dobře držela, můžete celé vzniklé kolečko ještě prošít několikrát dokola. Vidíte, že rivolka bezpečně drží na svém místě. Takto vypadá hotová hvězdička, obšitá rivolka v twinech. Můžete si srovnat, že správnou volbou nebo rozdílnou volbou korálku a sluníček i středového krystalu můžete ovlivnit vizáž této hvězdičky. Může být velmi pestrá, může být také tón v tónu. Jak bude vypadat finální produkt jenom na vás. Děkuji vám za pozornost. Doufám, že i tohle šití se vám povedlo na výbornou. Budu se velmi těšit na vaše dotazy a případné fotografie vašich výrobků v galerii a doufám, že se uvidíme i v další části našich kurzů.